Vítám vás u nového videa. Dneska tady budu japovat o pohybu, o tom, jak vnímám své tělo a hrozně ráda bych vám tímhletím videem třeba nějak změnila pohled nebo změnila tak nějak celkový smýšlení o sobě, o svém těle, o pohybu, o jídle a tak celkově. To, co tady budu říkat, je čistě můj pohled, jsou to věci, kterým jsem si nějak došla postupně, nějaké uvědomění, které mi pomohly si udělat zdravý vztah k pohybu, ke svému tělu, k jídlu a tak. A hned na začátku bych jenom chtěla říct, že ne vždycky jsem to takhle měla. Myslím si, že právě tím, že jsem to takhle nikdy jakoby neměla nebo jsem se potýkala s nějakýma prostě problémama, tak právě proto jsem jakoby se k tomuhle jakoby prokousala. A proto o tom dneska mluvím, protože vím, že tohle je prostě téma, který se týká snad úplně každýho. Začnu asi od úplného začátku. Wow. Ne, tím jsem myslela to, že začnu tím úplně od začátku, kdy my jsme byli malí a co nám bylo vlastně vtipováno do té hlavy a jaký vzorce vlastně přetrvávají i do dospělosti. Vím, že nebudu jediná, když řeknu, že pociťuju to, že od malička je nám vštěpováno to, že pohyb je takový nástroj. Nástroj na to být hubená, nástroj na to dostat se do formy, nástroj na to zhubnout kila po Vánocích a být ready do plavek. A teď mě nechápejte špatně, já jsem vždycky jakoby byla hubená, takže já jsem se nikdy úplně nesetkala s tím, že by mi někdo řekl, že bych třeba měla zhubnout, nebo bych se měla víc hýbat, ale už to, že to vlastně slyšíš jakoby od ostatních, od tetiček, babiček, kamarádek, mamky a takhle, tak prostě se ti to zarývá do ty hlavy. Od malička slyšíme, jak někdo potřebuje zhubnout kila po Vánocích, prostě dát se dohromady, připravit se na léto. A upřímně si myslím, že se všichni shodneme, že takovýhle vzorce, takovýhle věci spíš slýcháme jakoby od žen, nebo spíš, že mně přijde, samozřejmě ten tlak je vyvíjený jak na muže, tak na ženy, ale myslím si, že na ty ženy prostě je ten tlak vyvíjený mnohem víc, co se týče nějakého hubnutí a dostávání se do formy a tak, což je úplně crazy, když si to vezmeme, co vlastně žena musí tak nějak zvládat, a ať už nemluvím o ženském cyklu, kdo jste neviděl video na můj ženský cyklus, tak se určitě podívejte a tak celkově, jakože takový to, že jak se po porodu za 2 měsíce dostat ke své vlastní váze. What the fuck, what is that? Já to jenom říkám a mě se úplně vaří krev, jo. A tak nějak jsem nad tím přemýšlela, říkala jsem si, ale dřív to bylo horší, ale mně přijde, že teď je zase trend jako být jako jak extrémně hubenej a i tak celkově to vidím pořád kolem sebe. Byli jsme teď o víkendu v Brně a na billboardu prostě bylo reklama, byla tam úplně normální hubená ženská, řekla bych, že měla prostě postavu jako já a bylo tam napsáno, přibrali jste nějaký, nebo chcete schodit přebytečné kila a dostat se do plavek nebo do formy do plavek a byla tam prostě úplně hubená ženská a v pase měla prostě takový ten metr. A já jsem to viděla a říkám si, what the fuck, jakože celkově ta reklama je špatná, ale tím, že tam ještě dáš jakoby normální postavu, ženskou jakoby s úplně zdravou postavou, tak jako co to má být. Samozřejmě by to nebylo v pořádku, i kdyby tam byla jako vyloženě obézní žena, ale what the fuck, proč tam dáváme úplně normální ženskou a pak přesně dáváme ty beauty standards, že vlastně ještě máš zhubnout víc, když máš vlastně úplně normální postavu. Každopádně. To teďko nebudeme řešit tohleto přímo, ale přitom, jak jsem říkala, ženský tělo toho musí prostě zvládat hrozně moc, ať jde o nějaký hormonální cyklus, obrovské výkyvy, energie, emoce, pak co se týče během těhotenství a porodů a kojení, ale společnost je jakože buď hubená. Nás vůbec nezajímá, jak se cítíš a jestli nemáš třeba náběh na endometriózu. Hlavně buď hubená! A prostě přitom jakoby hormony, psychika a tohle všechno hrozně souvisí s tím, jak se hýbeme a co jíme. A do toho nám společnost říká a od malička slyšíš prostě diety, keto diety, kůra, kdy za měsíc zhubneš, zpátky do formy, pryč se zimníma kilama, a tak dále. A teď si nějak dostanu k sobě. Já dneska pohyb naprosto miluju. Nedovedu si prostě představit život bez pohybu, bez kvalitních surovin, bez kvalitního jídla, vyváženého, zdravého, ale ne vždycky to tak bylo a ne vždycky jsem se na to koukala tak, jak se koukám teď.
prošla jsem s nějakýma zdravotníma problémama, skončila jsem v nemocnici, tam se to vlastně všechno rozjelo a přišlo se na to, že mě prostě selhaly mi ledviny a v té nemocnici se vlastně zjistilo, že nemám problém jenom s ledvinama, ale i s jinýma orgánama a tak a prostě jakoby nebyla jsem úplně v pořádku a do toho ještě jsem byla vlastně na škole, o které jsem taky mluvila v Q&A videu, kdy prostě pro mě byla jakoby škola strašně jakoby psychický zabiják. Vím, že někdo to tak nemá a vím, že moji spolužáci to nebrali tak jako já, je to prostě jenom z mýho pohledu. Vím, že některý moji spolužáci prostě na tu školu vzpomínají dobře, já když si vybavím prostě, když se řekne střední škola, tak mám pořád takový prostě úplně vztah v tom žaludku, jakože nebylo to dobrý a myslím si, že i ta, jak jsem říkala, že psychika a fyzický zdraví prostě jde ruku v ruce a myslím si, že tyhle ty všechny aspekty způsobilo ten můj úplně jakože. Takže prostě i potom, co jsem vlastně skončila nějak v nemocnici a tam se jakoby na tu chvíli vyřešil ten problém, kdy mi prostě dávali do žíly analgetika a antibiotika, ale vlastně jakoby zahnal se tím ten problém, což je super, protože já jsem byla úplně dement, já jsem prostě šla úplně na poslední chvíli do té nemocnice. Ale tam bylo i vlastně jakoby problém toho, že když jsem měla na pohotovost, když jsem měla prostě 40 horečky a zvracela jsem, mě bylo strašně zle, tak mi na pohotovosti vlastně udělali ten test, kolik máš jako zánětu toho v těle, myslím, že se tomu říká CRP. Já jsem měla mega vysoký a oni mě prostě poslali domů, že jako a dali mi nějaký antibiotika a lékárna je zavřená, vyzvedněte si to až zítra. Jenže já jsem ten další den prostě mě bylo ještě hůř a já už jsem několik dní prostě nemohla ani jíst a to, takže já jsem byla úplně prostě, jo a teď máte 40 horečky, jako já jsem měla takový stavy, že jsem neviděla, jestli se mi něco zdá, nebo prostě takový to prostě fever dreams a do toho prostě zvracíš a moje mamka říká, OK, tak tohle ne, jakože jela jsem za svojí dětskou doktorkou a tam mi změřila CRP a ta slova úplně hotová, že jak mě mohli poslat domů a hned mě poslala vlastně do špitálu a tam mi řekli, proč jsi tak dlouho čekala? Jakože to mohlo jako dopadnout špatně, no. Takže jsem tam jako pár dní jakoby pobyla a můžu vám říct, že nejhorší na tom bylo, že já jsem se to tam užívala. Já prostě jsem na tom byla tak psychicky jakoby špatně, že já jsem si užívala to, že nemusím být ve škole a že mám fakt dobrou výmluvu na to tam nebejt. I když mi bylo úplně nejhůř, co mi jakoby za ten život bylo. Jo, takže takhle jsem nesnášela školu. No, každopádně díky tomuhle jakoby kolapsu jsem zjistila, že moje tělo úplně nefunguje tak, jak by mělo. A dlouho jsem s tím ještě vlastně potom úplně nic nedělala, vlastně jsem se jakoby snažila svojí cestou. A ta cesta byla úplně na hovno. Začala jsem třeba jako jíst lepší, normálnější věci, začala jsem cvičit, ale zase jsem to pochopila úplně špatně, protože mi přijde, že prostě i Instagram, influenceři a tak ti to jako hodně takový ty fitness influencerky, co vlastně to předávají špatně, tu myšlenku a přesně to předávají tak, jako že chceš zhubnout prostě do plavek. Mě to prostě v tu chvíli docela ovlivnilo a tak zase jsem to nebrala tak, abych to dělala pro svoje tělo, abych se vylečila, ale zase jsem to brala jakoby z toho, že budu cvičit, abych prostě měla tu postavu a takhle. A já jsem byla šílená, já jsem si nastavila v kalorických tabulkách nějak 1500 kalorií na den, což je strašně málo s tím, že jsem vlastně každý den skoro cvičila. Hodně silový tréninky, ježišmarja, lidi, já jedla takový prostě hrozný věci, ale hrozný v tom, že ona je to zdraví, ale ne, že když toho máš tak málo. Já jsem prostě si dělala svačinu do školy a měla jsem mrkev, kotyč, okurku, rajče a nějaký kukuřičný chlebík a byla jsem jako jo, to mi určitě dá hrozně moc energie. Ani hovno! No, takže to jako taky nebylo úplně dobrý. Myslela jsem si, že naberu svaly a samozřejmě jsem žádný nenabrala, protože jsem prostě jedla jakoby málo. A naopak jsem jakoby zhubla. A vlastně jsem byla úplně jakoby taková mrtvolka zdechnutá. No, když jsem jakoby odmaturovala a přestěhovali jsme se s přítelem sami, tak mi došlo, že tyjo, takhle to asi jako nepůjde. Takhle to asi dělám trošku blbě, protože se cítím každý den vyčerpaná, na nic nemám náladu, nechci dělat žádný pohyb, nechci
jít na procházku, nechci jít na výšlap, nemám na to energii a nechci to dělat a říkala jsem si, ale proč? Já jakoby bych chtěla, jakoby mám ráda přírodu, já bych chtěla jakoby tam jít, ale nemám prostě, jako psychika absolutně v prdeli, fyzický zdraví, jako zadýchávala jsem se, když jsem šla do schodu, takže jsem si říkala, OK, takhle to nejde. Zároveň mojí jakoby motivací byl samozřejmě můj přítel, který je prostě magor, on jakoby hodně se hýbe, hodně sportuje a to mě motivovalo, ale ještě větší motivací byl můj táta. Je mu 63 a on prostě běhá jako magor. Nedávno jsme spolu zaběhli půlmaraton a teď se chystáme spolu na další. A to je právě to, já si úplně pamatuju, když jsem byla maličká, ještě předtím, než jsem šla vlastně do školy a než jsem tak nějak začala vnímat právě to jakoby okolí a pamatuju si, že on prostě běhal a já jsem mu říkala, táto, já jednou budu sportovkyně jako ty, já budu taky běhat. No a pak jsem nějak nastoupila do školy a úplně si pamatuju na ten první, ne na první tělocvik, to nebylo na první tělocviku, ale na tělocviku, když jsme poprvé hráli vybíjenou a já zjistila, co je to vybíjena. Já si úplně pamatuju, že jsem byla nadšená, že tyjo, co budeme hrát, vybíka, co to je. Já vám řeknu, co to je trauma do konce života. Ne, jakože já z vybiky mám upřímně fakt jako trauma. A řekla bych, že na základce začalo i to, že já jsem jakoby začala nenávidět pohyb a měla jsem úplně sevřený žaludek předtím, než byl tělocvik, protože jsem se strašně bála, aby jsme nehráli vybiku. Já jsem byla brejlou, teď nosím čočky a jednou jsem míčem dostala do hlavy, takže mi to rozbilo brejle a jak máte tady takový to ohybací, takový to kovový, tak mi se to prostě zarilo jakoby do hlavy a mě to jakoby, bylo to jenom škrábnutí, jo, tekla mi z toho krev, jako žádný drama. Ale pro mě to, když jsem byla malá, tak pro mě to bylo jako, že já umírám prostě. Takový to jako, že když jsem jako malej škrábnul, tak si myslel, že prostě jdeš do nemocnice a prostě operace. Takže jenom ta debilní hra prostě mě úplně zničila prostě tělocvik, protože mě bavilo cokoliv jiného. Mě bavilo, když jsme hráli gymnastiku, když jsme hráli třeba ringo, takový ty kroužky, jak si to. Mě bavila i přehazka a teď nechci jakoby plejovat takový ten victim prostě, že já jsem prostě byla úplně chudáček, ale prostě jsem to takhle cítila a vím, že nejsem jediná, protože jsem tam měla kamarádky, kteří to cítili stejně a nevím, no, za mě jakoby není normální hrát hru prostě, kdy prostě ti někdo způsobí skoro otřes mozku. Když jsem o tomhle se třeba bavila s mým přítelem, tak on říkal, ne, já měl tělocviky rád, jo, vybykala, to super, prostě. A já říkám, tak ty bys byl přesně ten hajzl, který mi napálil ten míč do hlavy. Já, i když se mi ten míč dostal do rukou a měla jsem někoho vybít, tak já jsem byla tak, prostě já jsem nechápala, proč bych někomu měla ubližovat, takže já jsem se nesnažila jako jim dát velkou ránu, ne, já jsem vždycky mířila na nohy, tak abych toho člověka jako nezranila nebo něco. Přemýšlím nad tím a vlastně jsem asi nikdy nedostala jakoby nějakou ránu jakoby od holky, vždycky to byli kluci. A my jsme měli vždycky spojený těláky, no takže už to jsou takový ty malý krůčky k tomu, kdy prostě se ti ten pohyb začíná od malička znechucovat. A jak říkám, je to vlastně nedávno, kdy jsem vlastně nad tímhletím vším, jakoby, co se týče pohybu a jídla, pořád přemýšlela tak, že prostě pohyb budu vykonávat protože abych se udržovala nějak ve formě, abych nebyla tlustá. Brala jsem to prostě jakoby povinnost, která je vlastně ale úplně jakoby na prd. A to samé jako jídlo, prostě já jsem byla úplně junk food lover, takže jako pořád jsem jedla nějaký srajdy a vlastně jsem zdravý jídlo brala jakože, ne, to jako není nic pro mě to jakoby nezajímá, ale zase asi bych měla jíst zdravě, abych právě udržovala tu postavu, ale to je právě úplně špatný mindset, to je úplně prostě, to je tak špatně. Takže teďkon vím, že to mám úplně jinak a jsem za to strašně ráda a chtěla bych vám to tak nějak předat, jak nad tím vším přemýšlím a jak byste nad tím měli jakoby přemýšlet i vy, abyste si prostě udělali dobrý vztah k tomuhle. Myslím si, že o tomhle víte, myslím si, že jsem už o tomhle několikrát mluvila jak na Instagramu, tak v nějakým mým videu, že já jsem měla vždycky problém se spánkem a bylo to vlastně už od malička, bych řekla, že to bylo.
ne, že bych od malička, no, měla jsem taky jakoby problémy třeba usnout, byla jsem hodně, bych řekla, od malička takový úzkostný jakoby dítě v tomhletom. Od malička jsem si kousala zevnitř pusu před spánkem, dělám to doteď a chci se toho hrozně zbavit, ještě jsem se toho nezbavila. Od malička mám strašně živý sny, jakože fakt vyloženě strašně živý, že nikdy nevím, jestli to byl sen nebo ne a trápí mě to doteď, ale zjistila jsem, že že jsem člověk, který potřebuje nějakou svoji denní rutinu, ne přesně jakoby naškatulkovanou, ale vím, že jsou tam věci, které potřebuju denně udělat, abych pak měla lepší to spání a celkově psychicky, abych se cítila líp, protože samozřejmě, když máš špatnou psychiku, tak třeba pak špatně spíš. Potom bych třeba chtěla udělat úplně nový jiný video, já jsem jako na Instagramu vlastně vydávala video, kde byla moje večerní rutina, kterou se snažím každý den dodržovat. Je to tak, že vlastně hodinu až 2 před spaním mám prostě takovou svoji rutinu, kdy sklidňuju svůj mozek a tělo, protože můj mozek jede prostě celý den úplně na plný otáčky. Jsem kreativní člověk, mám takovou kreativní práci, kdy prostě pořád buď vymýšlím video, nebo ho natáčím, nebo ho zpracovávám, edituju, odepisuju na e-maily, volám a pořád jakoby ta hlava, nemám práci, u který bych jakoby, já nevím, vypnula a vím, že potřebuju k tomu věci, u kterých vypnu. A na to je super jakoby ten nástroj, což je pohyb. Já už bych si bez toho fakt nedovedla představit život a vím, že spousta lidí, kteří mají třeba takhle jakoby psychicky náročnou práci, tenhle pohyb potřebují, ale říkáš si, že se cítíš unavená, že prostě po práci už nemáš energii na to jít třeba do fitka, jakýkoliv prostě jiný pohyb, ale to jsou právě ty signály těla, kdy to tělo fakt ten pohyb jakoby potřebuje. Ty potřebuješ vypnout a vlastně vtipný je, že čím víc se budeš hýbat, tak tím víc to tělo bude mít energie. Ale to si vysvětlíme za chvilku. Jak jsem říkala, mám prostě nějaký denní režim a vím, že potřebuju denně, abych byla produktivní, vím, že potřebuju něco, co rozvíjí můj mozek, ale ne v tom pracovním, jakoby, vím, že když píšu mail, když píšu scénář, že mi to mozek rozvíjí, ale já potřebuji něco, co mě baví a rozvíjí tu moji jakoby vnitřní kreativitu, což je například, já nevím, ráda zpívám, hraju na piano, takže si aspoň jednou denně buď si zaspívám, nebo si přečtu nějakou oblíbenou knížku, nebo nakreslím nějaký obrázek, nebo zkusím si vymyslet básničku. Jsou to takové věci, které vlastně taky ti zaměstnávají mozek, ale jakoby jinak, protože je to jakoby tvoje hobby a tak nějak fakt jakoby jak to popsat, že to není jako scénář na video, co bereš jakoby jako tvojí jakoby práci, ale tohle je prostě takový prostě tvoje. Takže to vím, že prostě denně potřebuju, vím, že denně potřebuju ten pohyb, vím, že denně potřebuju kvalitní jídlo, abych měla prostě energii a abych prostě fungovala tak, jak chci. A co se týče toho jídla, tak to už jsem taky říkala, že prostě tohle není žádný jakoby ezohovno, za mě je to úplně logický, že tu energii, co ty přijímáš do těla, tu energii z toho jídla, tak takovou energii vydáš ven. Takže to, když prostě si ráno jako dáš kafe, budeš to brát jako snídaní, pak si někde schroubneš jakou mysli tyčinku, kolik myslíš, že je v tom výživové hodnoty. A myslíš si, že to tělo na tomhle může prostě jíst? Ne, ty potřebuješ prostě výživnou stravu, proto aby si prostě tu energii mohla dát ven. Prostě to tělo nemůže jet bez té energie. Je to tak, že prostě seš to, co jíš a někdy myslím tak, že budu jakože pečivo, nejeste pečivo je špatný, WTF, dej si pečivo. Prostě tu energii, kterou dáváš tělu, tak tu vydáváš ven. Jíst zdravě není o vzhledu, ale je to o tom, aby tělo mělo z čeho brát. A to samý je to s pohybem. Já už jsem o tom mluvila právě v tom Q&A videu, jak jsem říkala, že já pohyb beru jako něco, dejme tomu, že pohyb beru jako peníze a svoje tělo jako banku. A kdykoliv prostě, kdy vykonám prostě ten pohyb nebo nějakou silovou prostě zátěž, tak já si to to tělo si to ukládá do té banky a ty máš pak víc a víc síly. Ta energie, kterou si uložíš, tak ona se ti potom vrátí třeba i v náročných dnech a nemusí to být fyzicky náročný den, může to být den, kde jsi víc ve stresu. To tělo víc zvládne, protože, jak jsem říkala, ta psychika s fyzickým zdravím jde ruku v ruce, takže ty, když trénuješ tělo, tak potom přijde nějaký stresovější den a to tělo má víc energie, ten stresový den zvládnout. A to samý, jako sorry, ale nechci se zadýchat, když jdeš do schodu. Ty chceš prostě, aby to tělo fungovalo tak, aby ses nevytvářela ten
ty máš totiž pak stres z toho, že se zadecháváš do schodu a pak to tělo má méně energie na to se soustředit na ty prostě jakoby stresový jakoby momenty nebo věci, co ty potřebuješ vyřešit, protože ty nemáš silný tělo, je chabý. Jak už jsem říkala, lidi často říkají, že nemají čas nebo nemají energii na to cvičit, ale to je právě náznak toho těla, že to tělo ten pohyb sakra potřebuje. Protože jakmile si zvykne tělo na pohyb, tak ta energie přibývá. To je úplně normální, dokázaná prostě fyziologie. A je mi úplně jasný, že se můžou ozvat rodiče, matky s dětma. Jak se říká, já jsem dávala příklad mýho tátu, který prostě má pořád tu motivaci v sobě, že já vám něco řeknu, můj táta je úplně normální člověk, který dělá velice náročnou fyzickou práci, dělá normálně ve fabrice a je to fakt náročná práce a on přijde a on mi vždycky volá, mně se tak dneska nechtělo běhat, ale šel jsem a jsem teďko na sebe pyšnej. A on to prostě bere tak, i já mu to říkám, táto, protahuj se, běhej, nepřestávej, abys tady prostě pro mě byl co nejdýl a abys tady byl i pro svoje vnoučata. Já mám 2 sestry a obě mají děcka a myslím si, že to je pro tátu prostě hrozně velká motivace, že nejen, že ty pro ty děti tady budeš co nejdýl, ale i to, že on s nima může cokoliv dělat. Je mu je 63 let, oni řeknou, dědo, půjdeš s náma v brusli, dědo, půjdeš s náma tamhle a tamhle a on může, protože jeho tělo je, a je jedno, že jenom běhá. To tělo je zvyklý na pohyb, takže těm dětem úplně stačí. A vím, že já jednou chci mít děti a že já vím, že prostě táta tady chce být i pro ty moje děti. A není to jenom můj táta, třeba jsem si psala s jednou strašně fajn ženskou, jsme spolu v kontaktu a ona si změnila život tím, že právě začala jíst tak nějak zdravě, začala se hejbat. A myslím, že mi nějak odpovídala na nějaký story a nějak jsme se jako o tom začali bavit, že vlastně ona má děti a ona říkala, někdy je sakra těžký po tom, co ona má vlastní firmu, po tom, co ráno odvezeš děti do školy a do školky, jít do práce, z práce přivést, zařídit, že jo, vždycky hlídání, nebo je vzít s sebou, jít na to cvičení, nebo nějaké, je to sakra těžký, ale dělám to pro sebe hlavně samozřejmě, ale dělám to i pro ty děti, aby měly prostě fungující vitální mamku. Takže to tady nejapuju jenom o tom já, mladá, která nevím, nemá děti a nemůže vám tady rozkazovat, že běž po práci cvičit, protože nevím, jaký je to mít děti. Já mám vedle sebe prostě ségry, moje nejlepší kamarádka má teďko 9měsíční miminko a prostě já to od malička jsem se i starala o malé děti a vím, jaký to je. Můj synovec je skoro stejně starý jako já, protože mám mnohem starší sestry. A vím, jaký je to prostě se starat o děti. Zažila jsem i miminko, moji úžasnou neteř, její právě 6 let. Já vím, jak je to prostě s dětskama špatný, takže pokud je tady třeba nějaká špatný, to jsem nechtěla říct, náročný, pokud je tady nějaká maminka, která se prostě cítí naprosto demotivovaná a jakoby nějaký pohyb vůbec jakoby dělat nebo takhle, za první nemusí začít tak, že prostě budeš každý den chodit do fitka, ale super je si najít něco, co tě třeba aspoň bude bavit a prostě koukat na to tak, aby ty ses jakoby cítila, protože to je přesně to, jak jsem říkala o té fyziologii. Čím víc bude to tělo zvyklý na ten pohyb, tak tím víc i budeš třeba zvládat nějaký stresový situace s těma dětskama. Já teď si přijdu úplně blbě, jakože tady radím někomu, kdo má děti, ale já to beru od těch lidí, co vím, že mají děti a co přesně tohle mi řekli, že tak to berou. Takže já jakoby v tomhle tom nemůžu úplně soudit prostě lidi nebo vám jako říkat, že jo, vím, jak se cítíte, nevím, nikdy nevíš, jak se cítí někdo, kdo má děti, dokud je nemáš, takže já tady nebudu říkat, že to, že máš děti, nic neznamená. Vím, že je to strašně náročný, ale vím, že
takový ten odpor k tomu pohybu nebo k hýbání se právě může pramenit z toho, co je nám takhle úplně od malička jako říkáno a ryto do hlavy, že ten pohyb je jenom o té jakoby vizuální stránce a nikdo ti neřekne, že když se budeš víc hýbat, tak budeš mít pak víc energie, zvládat takový ty stresové situace a celkově potřebuji se napít. Takže úplně zkráceně to tak řeknu, mám tady prostě příklady lidí, kteří to mají těžší. Mám tady i příklady lidí, kteří jsou nějakým způsobem hodně fyzicky jakoby omezení, mají nějakou nemoc a stejně se na to nevyprdli a neřekli si, OK, tak jelikož mám takovýhle fyzicky nějaký postižení, tak já už to nemá smysl a nebudu cvičit. No a pak si řekli, OK, tak teď bych asi měl víc a teď nechci se dostávat teď do nějakých negativních zpráv nebo nechci vůbec jakoby zabírat se teď do politiky, ale víme, co se teď děje ve světě. Já jsem o tom mluvila v minulém videu, kdy jsem vlastně povídala něco o Iránu a nemusíme ani zacházet jakoby daleko, to, co se děje na Ukrajině. Sleduju jednu paní, která vlastně bydlí v Charkově, kde vlastně je skoro každý den poplašný hlášení, sirény, protože tam prostě lítají drony, bombarduje se tam a ona nechce odsud odejít, protože tam má rodinu, má tam přítele, který je kousek odsud, je na frontě, takže se s ním může vlastně vidět a žádný den není pro ní jistý, jestli přežije ona nebo její přítel nebo její rodina a ta ženská stále se hejbe, každý den přidává, že chodí do fitka a jak to říct. Tohle nechci, aby tak jako hnusně vyznělo, že tak co brání tobě, ale když se nad tím zamyslíš, tak tady jsou lidi, kteří prostě teďkon žijou v tom, že neví, jestli se dožijí zítřka. Žijou prostě v brutálních úzkostech, že kdykoliv na ně může spadnout bomba. A co by dali za to, aby mohli mít nějakou každodenní svoji rutinu a chodit do fitka. Já vím, že tohle zní prostě, nechci, aby to vyznělo, nechci srovnávat takovýhle problémy, ale jak to říct, v této době, kdy se děje tohleto, je často strašně demotivující si říkat, nebo já to tak mám, že pozoruju ty zprávy, vím, co se děje ve světě a je mi z toho někdy tak strašně smutno, že si říkám, že mi to úplně demotivuje, říkám si, tak má to vůbec smysl něco dělat, má vůbec smysl tady dát prostě a mluvit tady před kamerou něco žvát a pak to editovat, má to smysl, není třeba za chvilku konec světa a proč nikdo nepomáhá těm lidem. A mám vůbec jít do fitka, jako má to smysl? Ano, takové myšlenky mám a mám je hodně často. Upřímně teďkon fakt hodně často, protože to, co se prostě děje ve světě, mi fakt jakože vyloženě drásá srdce a hrozně mě drásá srdce to, že nikdo nemůže, nebo ne, že nemůže, ale nikdo nepomůže. Prostě brát tyhle ty věci tak, že vlastně být vděčný za to, co ty tady máš, protože to, že se vracíš domů do teplé postele, do teplé sprchy, není samozřejmost v této době. I když by měla být pro všechny tohle být samozřejmost, tak není. A měli bychom si tohle víc vážit a říct si, OK, tak já když takovouhle možnost mám, tak co mi brání na tom jakoby makat na sobě. A nechci, aby to prostě vyznělo nějak toxicky, ale tohle si já třeba říkám, když se mi sakra nechce běhat, sakra se mi nechce do fitka, jak si říkám, tyhle, tady jsou lidi, kteří by hrozně chtěli a nemůžou. Pak jsou tady lidi, kteří takovýhle zprávy berou právě tak hrozně pesimisticky, že si řeknou, svět jde do háje, takže nemá cenu už jakoby nic jiného dělat a na všechno se vyseru. Takže takhle to vnímám já a je to prostě čistě můj pohled, který vám tak si nějak předat, někomu pomůže, někomu ne. A ještě co se týče teda toho pohybu. Teď je nový rok a já už jsem v jednom videu mluvila o tom, že je nový rok vlastně čistě jenom kalendářně a že si myslím, a i to dává prostě z biologického hlediska smysl, že vlastně jako ten nový rok začíná na jaře, kdy se prostě probouzí příroda, je víc sluníčka a i my máme víc energie a že pokud fakt jakoby chceš nějak něco začít, nový projekty a najednou si změní život, neříkám, že teď to nedělej a počkej na jaro, ale pokud teď se cítíš v té zimě, že prostě nemáš tolik energie, tak nemusíš si najednou změnit svůj život. Ber to po malých klidně krůčkách. Jako nejhorší je takový to,
že ty se najednou rozhodneš, že ráno si budu číst, budu si každý den dělat k snídani prostě zdravou snídani, pak si protáhnu, budu chodit do fitka a najednou máš pocit, že začneš teď a začneš od toho prvního dne a třeba to chvilku zvládáš, ale je to na tebe najednou strašně moc, je to hrozně velká změna a tím si to jakoby znechutíš. Takže za mě je lepší jakoby začít těma menšíma věcma, zůstat konzistentní, už jakoby brát ty věci malý, nevím, že si řekneš, OK, tak od zítra se budu každý den protahovat. A takhle to děláš nějakou dobu, dokud to fakt se nestane tvojí každodenní rutinou a jakoby neotravuje tě to, bereš to jako samozřejmost a pak si k tomu přidáš něco, co se zase stane tou tvojí rutinou a ne, že najednou si změníš to a to, co těž není udržitelný. To najednou to nejsi zvyklý prostě. Je tam ta motivace, ale nezůstaneš konzistentní. Taková moje rada, že nemůžeš jen tak, nebo někdo třeba jo, někdo je super člověk a prostě to zvládne, ale já vím, že bych to nezvládla a že takovýhle moje pokusy vždycky jakoby nedopadly úplně dobře. A vím, že třeba já jsem teď chtěla vstávat úplně hrozně brzo. Přítel má teď výzvu vlastně z jeho bráchů, že každý den vstávají v 5 ráno a chodí běhat. A já jsem si říkala, OK, tak já bych taky chtěla vstávat v 5 ráno. Ne, chodit běhat, to by mě fakt jako pardon, ale na to, já fakt, ne. A oni to zvládají úplně v pohodě, protože prostě takový jsou, ale já prostě vím, že v 5 ráno v zimě prostě vstávat nemůžu. Každý si musíme prostě najít ten svůj vlastní rytmus, jak nám to vyhovuje. A já třeba vím, že kdybych chtěla teda začít vstávat takhle v 5 ráno a fakt jako mít ten úplně celý den, tak vím, že spíš začnu na jaře, protože mě se minulý jaro stalo to, že najednou jsem měla jakoby hodně energie a začala jsem se jakoby budit strašně brzo, ale teď se fakt neprobudím. Jako, budím se třeba kolem 6 a vstávám teď kolem jako 7 a myslím si, že to je docela dobrý, protože já chodím spát jakoby kolem 10, usínám, bych řekla tak nějak kolem té 11, jak jsem říkala, teď si hodně jakoby řeším ten svůj spánek, takže nemůžu teď říct, že mám nějakou pravidelnou rutinu, co se týče toho spaní. Nikdy se fakt nevyspím, nemůžu usnout, takže spím třeba do 9, protože prostě ten spánek potřebuju, ale pracuju na tom i, abych měla ten spánek lepší, to už víte. A prostě vím, že jako na sebe teď v tomhletom jakoby tlačit nemůžu prostě, protože vím, že si nejdřív musím ten spánek dát do pořádku a pak budu řešit to, jestli chci stávat, nebo jestli se chci naučit stávat takhle brzo. Taky jsem se vlastně chtěla pobavit o druhu pohybu nebo o tom, jak si najít třeba pohyb, co tě baví, protože takhle. Pohyb tě nikdy nebude bavit jakoby každý den. Já chodím do fitka, baví mě to, chodíme 3x4, vlastně 4x týdně chodíme. A mě to baví, ale ne vždycky. Někdy mě to totálně sere, ale to je právě o to, že ty musíš prostě jít, i když se ti jakoby nechce. Protože třeba mě se nechce a pak jsem v tom fitku a už je to dobrý. A nebo docvičím a řeknu si, OK, ještě, že jsem tady byla, protože teď se cítím úplně skvěle, úplně jsem si vyčistila hlavu. Jak to říct? Kdybych dělala prostě jenom to fitko, tak já bych nebyla šťastná. Jsou typy lidí a jsou lidi, kterým prostě vyhovuje každý den mít tu rutinu a každý den dělat ten samý pohyb. Ale já vím, že taková nejsem a vím, že spousta lidí takových není a ani o tom vlastně neví. Já třeba potřebuji těchto typů pohybu mnohem víc, aby mě to jakoby pořád bavilo. A jak jsem říkala, jako pohyb tě nemá jako pokaždý bavit, protože je to prostě náročný, ale můžeš si to nějak zpříjemnit a já třeba teďkon úplně fakt jsem na takovém svém píku, že prostě já nikdy jsem nezažila to, že bych se tolik chtěla hýbat a tolik bych se třeba těšila na různé jakoby věci, na různý sporty a super je si prostě najít pohyb, který tě baví, protože já nevěřím tomu, že tady na té planetě nebude pohyb, co tě baví, protože toho je hrozně moc, ty můžeš dělat strašně moc věcí, tolik sportů, co můžeš dělat prostě, ať to já nevím, nějaká gymnastika, badminton, ringo, přehazovaná, fitko, běhání, lézt po stěnách, yoga, pilates, hot yoga, aerobik, zumba, je toho fakt hodně a nejhorší jsou jakoby ty začátky, takový to, kdy poprvé jdeš do gymu, vůbec nevíš, jak to tam funguje, úplně si pamatuju, že jsem byla poprvé v gymu, ježiš, to bylo strašný polibuš. Jo, ale překonat prostě ty začátky, když jsme poprvé s přítelem byli na stěně, ježiš, já jsem si připadala, že tam vůbec nemám co dělat, vůbec jsem nevěděla, co mám tam dělat, jakoby s nohama, s rukama, ale třeba ta stěna, musím říct, že je fakt super, že ta jakoby komunita těch
těch lesců je strašně fajn, protože oni ti poradějí, oni příliš nikoho nesoudí. My jsme vždycky tam potkali tak strašně hodní lidi, kteří nám poradili, že hele, na tohle se vykašli, tohle je prostě ještě moc těžký, na tebe tohle je v převisu, hele, tady si můžeš tohleto nacvičit, tohle děláš blbě, ty nohy víc používej, dávej je prostě blíž, nenatahuj se rukama, když víš, že rukama to nevytáhneš, ale strašně jakoby dobře a jakoby cítila jsem se tam hrozně dobře a jako vždycky jsem se bála toho, že tyjo, co když někdo soudí, tak je to fakt dement a většinou nikdo nesoudí a vždycky se lidi jakoby zajímají o sebe a jak jsem říkala, kdo soudí, tak prostě je sám jakoby je insecure a that's it, jakože jo a ty začátky jsou jakoby nejtěžší, ale prostě začni teď a uvidíš, že prostě až tam budeš po druhý, po třetí, že najednou už to bude dobrý a teď už jsem docela confident, když jdu na stěnu, už se cítím tak jakoby sebevědomě docela hrozně jsem se posunula, protože mě to hrozně baví lejst prostě po barevných šutrech, je to strašná sranda, fakt doporučuji, pokud jste nenašli třeba nějaký ještě sport, co by vás bavilo, tak tohle si myslím, že by vás mohlo bavit. Fitko je za mě taky strašně fajn, to hrozně si vyčistíš hlavu, posiluješ tělo, já vidím i to, že jelikož chodím do fitka, tak na té stěně mám mnohem větší sílu plavu. Teďko se začala plavat, protože já plavání miluji od malička. Vůbec nechápu, proč jsem teďko tak dlouho neplavala, nebo proč jsem si neřekla, že budu plavat prostě každý týden, když já miluji plavání. Od malička mě to strašně baví a řekla bych, že mi to i docela jako jde. Není to pro mě vůbec náročný, jako já fakt můžu hodinu plavat a není to pro mě náročný. A vím, že v tom plavání mám mnohem lepší jakoby tu výdrž a fyzičku, protože jsem chodila běhat a protože běhám. A to všechno tak spolu hezky souvisí, proto mám ráda jakoby dělat těch sportů víc, protože jakmile děláš jeden sport, tak už máš třeba výhodu v jiném sportu. A tím, že děláš ten druhý sport, tak zase dostaneš nějakou sílu na ten zase jiný sport. A to je prostě tak strašně super, když jakoby vidíš, jak se posouváš, jakou máš větší sílu, jaký věci, jakoby, jo, že víš, že tam na tu cestu si minule nevylezla na stěně a teď už ji vylezeš bez problému, přitom předtím to pro tebe bylo úplně jako nepředstavitelný. To je tak strašně krásný pocit, ale to nikdy nezjistíš, pokud nezačneš něco takového dělat. Prostě já nevím, jakože ráda bych vám tady prostě popisovala, jak je úžasný vylízt prostě a dotknout se obouma rukama toho šutru, kam si nemohla předtím vylízt, ale to si musíte zažít sami. To jsou takový endorfíny a takový štěstí. To samé, když vylezeš na svojího, jo to taky, prostě výšlapy, pro mě dřív chůze do kopce bylo hrozná, já jsem to nesnášela. A teď tím, že běhám, tím, že cvičím, vyjdu úplně v pohodě, lisou horu, ani se nezadejchám. What? A celou dobu si jenom užívám výhledy a to je taková krása. Takže jako that's it. Protože upřímně, když jsem byla poprvé... Co to je tohle? Co to je za záclonku? Protože když jsem byla poprvé na hajku, když jsem byla na... kde jsme to byli? Už si nevzpomínám, co to bylo za horu. Ježiši Maria, já jsem si to ani moc jakoby neužívala ty výhledy, protože jsem jenom chytala svoje srdíčko, chytala jsem plíce ale tím, že prostě budeš konzistentní a budeš šlapat víc do toho kopce, tak pak přijde výšlap, kdy najednou už nebudeš tak zadýchaná a najednou už si budeš vyloženě užívat ty výhledy a užívat tu cestu. A to je tak nádherný pocit, a to je právě to, co jakoby ti dělá dobře i na tu psychiku. Neměla jsem ani moc připravený scénář, doufám, že jsem jakoby nejapalovala nějak moc, možná jo, možná jsem se dostala někam, kam jsem ani nechtěla se dostat, ale chtěla jsem, aby to bylo prostě takový vyloženě jenom autentický takhle země a doufám, že jsem vám aspoň něco přidala, aspoň trošku vám jakoby změnila třeba na něco názor, nebo se na něco budete trošku dívat jinak, že jsem vás třeba trošku inspirovala k tomu zkusit něco novýho a tak no. Nic, já půjdu, kolik je? 15:06 a já už jsem před 6 minutama měla vyrazit do fitka, takže já se jdu převlít a dneska jedu nohy a břicho a můžu vám říct, že dneska je ten den, kdy se mi fakt nechce. Tak se mějte krásně, doufám, že jsem vám aspoň něco nějak jako předala a pokud se vám video líbilo, prosím, poprosím vás o like, napište nějaký komentář, třeba smajlíky lotusů. Teď jsem si hodně jakoby oblíbila ten smajlík lotus a taky jsem viděla hrozně hezký quote. Bez bláta není lotus a takhle to je se vším. Takže házejte tam ty lotusy do těch komentářů a poprosím vás i o bodíčky, o zviditelnění. A jestli ještě tady nemáš odběr, tak mi dej odběr.
A budu i ráda, když mi napíšete třeba, jestli byste chtěli na tohle téma víc videí a jestli by vás třeba vyloženě něco zajímalo třeba i o té stravě a takhle. Mám vás moc ráda, děkuji všem za vaši podporu, protože k tomu se taky ještě jsem se chtěla vyjádřit, že po tom videu, po tom ženském cyklu vy ani nevíte kolik, stovky zpráv, to byly fakt jakože stovky zpráv, co mi přišlo a ty komentáře. A doteď mi to jako přichází, já prostě to nemůžete stíhat číst, na to už odpovídat, ale teď vám všem chci říct, že co jste mi takhle napsal, že to pro mě neskutečně jako znamená, že já bych nikdy neřekla, že někomu tím takhle pomůžu a hrozně mě to naplňuje. Takže vy, co jste prostě si dal ten čas a napsali jste mi, tak vám strašně děkuju, jsem hrozně vděčná a fakt mě to naplňuje a motivuje mě to natáčet dál. Takže tak. Mějte si krásně, mám vás moc ráda. Bye!